Další hodně vyrovnané utkání s nešťastným koncem sehráli druholigoví házenkáři Rožnova. V sedmém kole soutěže hostili Trnávku a výsledek zápasu byl dlouho na váškách. V úvodu se domácí v modrých dresech bránili náporu hostů a brzy prohrávali 0-2, jenže pak se rozchytal brankář Charvát a další útoky Trnávky skončily na něm nebo na rožnovské obraně. V páté minutě pak Martinát dal první gol Rožnova, snížil na 1-2 a dvě minuty na to Dobijáš z levé strany srovnal skóre utkání. Domácí chtěli strhnout vedení na svou stranu, jenže další útoky nezakončili. Zkušení hosté toho dokázali využít. Z protiútoků skórovali a postupně získávali náskok. Na začátku desáté minuty po pěkném breaku Trnávky prohrával Rožnov 2-5. Chvíli na to přidal Toms ze sedmičky další šestý gól hostů a s domácími házenkáři to nevypadalo nejlépe, jenže se dokázali znovu zvednout. Šňůro začal Špůrek a do konce této první půle Rožnov snížil na rozdíl jediné branky 9-10. Stejný průběh měl i druhý poločas. Těsně před koncem byl stav 21-21, ale závěr patřil Trnávce a házenkáři Rožnova prohráli 21-23. V tabulce druhé ligy jsou poslední. Příští kolo hrají v Havířově a v sobotu 27. listopadu hostí Ostravu.